start the party with a bang. Kam to vůbec jedu? Já zase na druhou stranu města, jak jinak, beru ty nejhorší cesty tady. Zatkněte je, pane policajte. Stojí tam jak prasata na té silnici, zatkněte je, prosím vás. Doufám, že teď už mi nebudou pršet páni policisté ze zhora, z nebe. To byly docela takový, jednou mě sejmuli, že jo, přímo přes auto mi přeskočili. To jsem bral ještě jako takovou legrační a komickou vložku do mého let's play, ale když se to stalo po druhý a spadnulo prostě to auto vertikálně na tu kapotu s motorem, to jsem už si řekl, ha, what the hell. Tu dobrá rána. Tak, napal to do toho plotu, výborně. A kde je ta rozkošná továrna? Zkus se tam dostat nepozorovaně. No a jak jako... Vrtulníkem se tam asi dostanu nepozorovaně, ne? Takže tohle je boční vchod, jo? Ten mají úplně nehlídaný, aha. Ne, nepůjdete nikam, přejedu vás. A teď očekávají návštěvu. To je, kdyby ti ta hra říkala, ty jsi kokot. No a teď očekávají návštěvu. Co si myslíš, ty blbče? They see me rolling. They hating. Já mám naštěstí M4, ale stejně do mě tady někdo někud vaří. Aha, oni mají pánové taky nějaký. Jak to, že mají jenom pistole? Vymři. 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 To je jak na střelnici. Oho, dobrý jumpík, pane. Co ten jste si zasloužil? Vymři. Máte dobrý brokárny. Máte ty spasy. Tu si vemu. Tu si vemu, vaši brokovnici, pane. Díky. Nemáte tu náhodou ještě brnění? Tím bych taky nepohrdl. A nemáte tu brnění. Schadenfreude. Tak. Je tam někdo? Není. To budu muset zase na to střílet 2 hodiny, ne? Než to rozbiju. Možná by bylo lepší rozbít. Wo! Tak vás jsem přehlíd, pane gangster. Možná by bylo lepší rozbít to tou ještěrkou, ne? Hele, ale jako už nemám moc zdravíčka. Zdravíčko a štěstíčko. Toto opravdu musím rozstřílet. To si děláš srandu? Nemám já nějaký granáty aspoň. Mám raketomet a já si ho nechci plejtvat. No, tak aspoň takhle, no. Tak takhle 2 na 1, jo, takhle. Výborně, zbytek dodělám když tak tou M4-kou. Jo, dobrý, takhle. Aha, tady ještě. Tak to dodělám, čeho mám nejvíc, brokovnici? O sakra, ono to vybuchuje taky. Když do toho budu střílet tímhle, bude to bouchat? No, časem, jo, tak dobře, o. Posila, jo, posila. Ne, nebudeš. Trestní stíhání bez souhlasu parlamentu nebude. Kdo si to odbude, samozřejmě pak až to všechno přibude. Ha. Sakra, zase další posily. Já už mám zdravíčko opravdu na kahánku. Cože? Pán je ostrostřelec? Já jedu dom, pánové. Naschledanou. Zavěsil. Tak. Mě si nevšímejte, loučit se nebudu, nikdy jsem tu nebyl. A jo, naštěstí policajtu skočili jako žabka. Opravdu reflexy kočky, ale úskoky žáby. To bych měl jinak dvě hvězdy a dvě hvězdy už jsou na obtíž. Jedu furt rovně nebo jak? Zatím můžu rovně, takže jedu rovně. Jo, nějak se tam dostanem. Jak se tam teď asi dostanu, ale stejně se tam nějak dostanu. Mám malý stan. Mě na kozy táhne. Snad ze všech stran. Tak. Opravdu to musíme zajet zase k Vůzimu, aby jsme řekli, že je to splněný ta mise. Nemůžeme mu třeba brnknout, nebo... Nemůže rovnou skončit mise bez nějakého rozloučení s misí. Ale dobrá zpráva je, že aspoň už tam budeme připravený na další misi. Kolik je? 16 hodin? Jako kdyby bylo aspoň... Počkáme ty 4 minuty tam... Na to...
vyloupení toho Caligulova kasína, jako myslím na tu mise s těma penízkama, nebo jdeme na další misi k Woozymu? Co vy na to, dobří lidé? Počkáme, nebo jdu na další misi? Já si jdu na další misi, nebudu to nějak zdržovat. No a jenom kvůli tomu jsem musel dojet sem. Lol, jolo, jedu do Olmiku. Já si tam takhle trošku zajoguju. Vemu do ruky pěst. A počkej, ale vlastně když uložím hru, tak to bude, vlastně se mi to posune o 6 hodin, takže můžeme v klidu na tu misi. To jsem mohl vlastně udělat taky, že bych uložil hru předtím, ale co už. Nevzpomněl jsem si, takže naschledanou zavěsil. Teď rychle doufám, že tam doběhnu, než bude 6 ráno. A teď už jdeme na tu vloupačku, nebo jak to je? Nebo ještě potřebujeme nějakou věcičku ukradnout, nebo něco takového. Okay, we got the bikes and Woozy taking care of the uniforms. Now we just gotta get an armored van and respray it with the Caligula's casino logo. Why don't we steal one while it's on its rounds? That way we can make some money too. Nah, I don't want to get the crew caught up in some street level jack and it could get up. I have an idea. Ten mi připomíná Leonarda z Big Bang Theory, tenhle ten Zero. They call them sky cranes. We could lift the whole truck and take them to someplace safe. Then we need to steal a sky crane. Tak on obecně je to takovej nerd, že jo, tak... Ne, já jsem to zrychlil! Já se omlouvám, dobří lidi, já jsem omylem máčknul mezenky, já mám hrozně těžkou ruku, já pomalu ještě spím. Já mám hrozně těžkou ruku, teď dobří lidé, a omylem jsem máčknul mezenky, ale prostě tam mluvili o tom, že jdeme ukrást vrtulník s tím, s magnetem obřím, který zvedá auta a ostatní blbosti, takže to jdeme ukrást. A omlouvám se, že jsem to zrychlil, neměl jsem to v plánu, omylem mi na to padnul můj těžký palec na mezerník. Takže vyňte palec a nevyňte mě, díky. jste dobří lidé. Určitě mi to odpustíte. Kde to až je? To je zase na druhé straně světa. To jsem rád. Ale já nemůžu hejbat? Jo, už můžu hejbat myší, dobrý. To je ale nějaká vojenská základna, ne? Teď já, jak se tam vlastně dostanu? S tím jsem měl docela problém s touhle misí, to musím buď nějak nepozorovaně jako v nějakým vozidle policejním, anebo musím asi ukrást jetpack a doletět tam jetpackem, ne? Tak to budu muset zase letět pro jetpack. No uvidíme, počkej. Co mi to vlastně napsalo? Rozhovory. Ukradni helikoptéru. Pro vojenské vozidlo se... Teď tam rychle vjedu, až bude vyjíždět. Naschledanou! Zavěsil! Dobře já. Hej, ještě jsem pěkně zaparkoval na fešáka, no tak. A je. Vy tu máte docela mušku, pánové. Odkud nám... Cože? Docela muška, ne? Docela tu muškaříte. Cože, odkud? Co? Ježišmarja. Ty mají nějakou moc dobrou mušku, ne? Tady ty lidi. Na mě střílí z kilometru a trefujou se. What? Je další. Dobře trénovaní vojáci, to v skutečnosti, ale to asi nedám tuhle misi. To asi budu muset ještě jednou. Ale dobrá zpráva je, že aspoň uvidíte tu ukázku celou. Jak se tam dostanu jako nahoru? To musím tudy? To bych to měl opravdu lehčí, kdybych si šel ukrást jetpack. Nebo ukrást, já ho vlastním, že jo? Řekněte mi, že je tu zdravý. Hlavně, že je tu je zdravý, chci. Tamhle je zdravý. Rychle pro něj. Nebo ne rychle. A tamhle je Vesta. Sakra. Pěkný jump, pane, ale... Tyjo, já tam ani nedoběhnu pro to zdraví. Je někdo tady za rohem? Támhle toho. Támhle toho. Já se snažím se soustředit, co to jde, dobří lidé. Je někdo nade mnou?
tamhle ty radši sejmu snajperkou na dálku. Nerad bych tu misi dělal dvakrát, i když je to jako jenom kousek, že jo, ale doběhnu tam, co myslíte? Je tu někdo kolem mě? Rychle. Rychle. Tak. Hele, podkova jedna. Výborně. Sakra. Ale mušku mají opra... Jako kdo je učil střílet? Snad Hitman? Nebo kdo? Kdo je sakra naučil tak dobře střílet? Tak beru podkovu, abych měl trošku štěstíčka. Ta mi pomůže. Respektive nepomůže. Já jsem vlastně ani nikdy tímhletím skladištěm neprocházel, já jsem si vždycky dal cheat na jetpack. Mohl bych taky tam přiletět jetpackem, že jo, ale... Vidíte to, jo, jakou mají mušku. Jako improbable aiming skills tohleto. Tak tebe sejmu, abys mě tu nevopruzoval. Hele, plamenomet tamhle, opravdu užitečná zbraň. Tak tamhle. Tak. Nechci zakřiknout, ale zatím máme dost všeho, máme dost zdraví a... Tady na mě někdo vybavne, já se podělám strachy. Dvě bojové helikoptéry, jo, jsem rád. Tak. Minigun. Dobře já. Vymři, ještě ty. Tak. To bychom jako měli. Takže teď my si můžeme jít nerušeně pro naší helikoptérku, ne? Teď jenom, aby to tam už nikdo nestrážil, pijánko, rozhlídnem. Nikdo, jo, už tady. Tady jenom mrtvola. OK. Takže to bychom měli první polovinu mise, teď to ještě musíme vyzvednout ten blbej... Ještě ten blbej tank, teda tanker, ne. Aha, takže potřebuju jenom na chvilku numerošku. Pardon, trošku zmatků v této misi. Tak teď musím jít vyzvednout to obrněné vozidlo. Obrněný v tom smyslu, že přepravuje peníze, jak se tomu říká, no, jako bankovní přepravní vozidlo, obrněný, no. A kde ono teď jezdí? Jezdí tady někde na té dálnici? Nebo je někde zaparkovaný? Tuhle mi si prach málo pamatuju, jako vůbec nikdy jsem nechodil tím skladištěm, jo, takže... To bylo pro mě takový blind let's play, ale dal jsem to, už jsem měl takový malý minimum, naprostý minimum zdraví a stejně jsem to dal. No, neřekněte, dobří lidé, nemám já kliku. Chtěl jsem napřed říct, nejsem já dobrý, ale radši jsem to změnil na nemám já kliku. Protože vidím, jak moc jsem občas dobrý v uvozovkách, že ano. Jo, takže je to asi někde zaparkovaný, tady to obrněné vozidlo. Nejhorší je to manévrování s tím. Ještě potom, jak to přisaju na ten magnet, to vozidlo, to vůbec jako nebudu moc skoro letět, jo. To ani nebudu moc nabrat vejšku, ono už takhle ten vrtulník je těžký jak svině. Můžete si zase všimnout šílených řidičů, San Andreas, boom, no. Tak, teď hlavně to nějak pěkně vycentrovat nad ten... Tak. Klid, nikdo po nás nejde. A nechci to ještě na poslední chvíli pokazit. Tak, pěkně chytni to. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!